Neříkám, že se nevrátím k Badecu, že? Hezká výměna, máme tady i fanouška. Komu fandíš? Komu lepšímu. A to je? Čepánka. Čepánce. Jinak tady Petr hraje v první lize, takže jsem si dneska myslela, kud byl napsán na něho, že se podíváme na první ligu. A ono nic. Ale nevadí. Já jsem si přišel na čaj a na snídaní.